Běžte domů. Ne, nechoďte domů. Nechoďte, to ten za chvíli bude tupý škrek. Jako Tonda zase, on je Tonda je trošku... Já bych se ještě... Ne, Tonda je demagog. Já nejsem demagog, ty vole. Já jsem se ještě nesorec, že prosím vás, tyto fotečky, které jsme tady dali, jich tady skoro, já nevím přesně, ale jsi okolo 70, takže možná mě to vyšlo, jsem z archivu rodiny Slovákové a Ivanky Slovákové a mojeho, něco tady udělali. Děkuju sponzorovi Zdenkovi Pokornému za to, že nám to zaplatil, protože to není malá částka. A ještě bych chtěl poděkovat jednomu vinarovi, který je kousek od Rakuska, my jsme kousek od Rakuska, on je kousek od nás. A že prý za 2 roky si vystoupí s horňákama a umí zpívat, je šikovný, uvidíme. Takže děkuju za ty vína, protože včera jsme měli na vrchu na Hůrce účinkující, že tam dostali 3 litry na ten program. Pak si to dali do ledničky, někdo mi to tam lovil, tak oni zazlovili potom někomu druhému, tak tady je trošku bohatší to víno. Takže kdo byste chceli aj tady z diváků, máme tady... Ale rozumíte, on si podat děkuji a fandí, ale že by mě poděkoval, že dneska jsem s ním strávil 3 hodiny, co jsme chystali tu výstavu, hej? No dobré, takže Martinovi Kuchyňkovi děkuji zvlášť, od zvlášť a dostane ještě jednu pusu za rožkem. Souhlasíš? Souhlasím. Thank you.